Zjistili jsme, že svět kybernetické bezpečnosti a svět té fyzické bezpečnosti, ochrany svého zdraví, své rodiny, svého majetku, mají absolutně stejné společné principy. Proto jsme se rozhodli vytvořit program Sebeobrana s NTT, kde vám ukážeme, jak využívat tu nejlepší obranu z obou dvou těchto světů. Společnost NTT je největší společností na světě, která dodává IT služby z pohledu bezpečnosti. Sice nevyrábíme hardware nebo software, nicméně vytváříme řešení pro naše zákazníky. Kyberbezpečnost jako taková se nám v IT vyvíjí už několik let a v poslední době přibývá oblast OT security. Ta je i pro lidi z kyberbezpečnosti novou výzvou. Jedná se o oblast, která je zcela nová. Jedná se o oblast, kde se objevují zcela nová zařízení z pohledu zařízení, která jsou připojené do sítě, a i pro IT specialisty je docela zajímavé vidět, co se všechno v tomhle prostředí děje a co je potřeba řešit z pohledu bezpečnosti. Dobrý den, moje jméno je Petr Bárta a zastupuji Českou Krav Maga asociaci. Spolu s NTT jsme vytvořili projekt Sebeobrana s NTT, který má za cíl přiblížit to IT prostředí a IT bezpečnost k tomu reálnému životu a k problémům, které nás mohou potkat i běžně na ulici. Pokud pracujete v oblasti IT nebo OT security či v IT managementu, tato série workshopů je určená právě vám. Stačí se registrovat na našich stránkách anebo sledovat LinkedIn profil společnosti NTT Limited, na kterém pak budete následovat jenom registrační link, registrace probíhá zdarma. Společně s našimi kolegy, kybersekuritními experty a také instruktory Krav Maga Academy se na vás budeme moc těšit.